Nad Mosteckou sportovní halou v parku Střed, který se v blízké době začne obnovovat, zmizelo na jeden měsíc oblíbené biologické těleso. UFO, nebo také klobouk, jak lidé soše přezdívají, překryla umělecká instalace studentů Ústecké univerzity. Nadace se proměny Karla Komárka chce Mostečanům přiblížit, jak bude biologické těleso v budoucnu vypadat, respektive přiblížit, jaká bude jeho nová poloha. A instalace tady kolegů z ateliéru Přírodní materiály Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem toto chce ukázat. Oni tento objekt zakryjí plachtou, která bude ukazovat, jak park normálně vypadá. A tam už přenesli konstrukci, která právě ukáže novou polohu tělesa. Studenti v parku Střed vyrobili zmenšeninu uměleckého díla autora Josefa Klimeše. Nový parťák je svařený z železných drátů a váží zhruba 30 kg. Smyslem instalace je ukázat lidem, kam se předmět přesune. Simulujeme situaci, že ta socha zmizela. Když jsme jako vyslechli ten příběh rekonstrukce parku nebo revitalizace, viděli jsme ty návrhy, tak studenty napadlo, že bychom mohli udělat takovou lehce mystifikační akci a zároveň upozornit na to, že to těleso, nebo ta socha kamenná, bude mít nový místo v rámci toho parku. Otevření nového parku je v plánu na podzim příštího roku. Město Most jej přebuduje s výraznou pomocí již zmíněné nadace. Nadace proměny Karla Komárka podpořila vlastně rekonstrukci celého parku částkou 25 milionů korun a zároveň jsme pomohli zprostředkovat vlastně odbornou pomoc a tak celou vlastně proměnu naplánovat podle jednotlivých fází, které proměna potřebuje. Park Střed u sportovní haly býval ve své době nejnavštěvovanějším místem v Mostě, nyní je spíše prázdný. Cílem rekonstrukce je mimo jiné navázat na původní atmosféru parku, kterou měli místní rádi, a podpořit v něm přirozený komunitní život. Podobných uměleckých akcí budeme možná svědky pravidelně. Parky jsou jako, nebo parky jsou vlastně veřejné prostory, které neslouží jenom k odpočinku nebo k relaxaci, ale v podstatě jsou to místa, kde se lidi mají potkávat a kde se mají setkávat s novýma věcma nebo situacema. Nemusíte ale čekat až na novou podobu parku. Můžete se do něj vydat už nyní a ještě k tomu vyhrát fotoaparát Fujifilm Instax Mini. Nadace proměny zde pořádá až do 8. května fotosoutěž. Stačí se do té doby u přesunutého tělesa nebo kdekoliv jinde v parku vyfotografovat a snímek poslat na e-mail parkstred@nadace-promeny.cz.